Ty vole, Lukine, už tady chodíme 2 hodiny po tom městě a pořád mě to nepřestává udivovat. Koukej se na ty krásný malebný kopečky, na ty úžasný šutry z pravýho... Promiň, co jsi říkal, já jsem si tady hrozně dával jako kuřátko. Kuřátko jsem si tady dával, no. Takhle máš pěkně zmaštěnou držku. Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu Let's Play na hru Mountain Blade Bannerlord. Přesně tak, lidičky. Já jsem jenom takhle tak lehce jsem chtěl udělat prostě hrádeček, který jsme tady s Ríšou dobíjeli. Ano, ukázat vám to všechno. A náš král Ragavant nám zvolil jako správce tady tohoto města. A zvolil správně, bo. Takže jako my jsme to tak jenom tady se dívali tady z té hlavní věže. Je to město velké jak prase, voli. Ano, takže to bude docela zábava. Větší. Je to již spoustu větší, jo, třeba máte kuře na věži, jo. Ano. Jako prostě já máte to... jo, jako je to docela mařic, jo. A je to dobrý, tady bych si udělal nějakou kámo, tady... Jo, tady, tady máme dvojitý hradby, jo, tady máme jedny hradby, tady máme druhé, ej. Čeko? Tady máme druhé hradby, jo, to je prostě úplně senzační, lidičky, jako... Úžasný. Hra mě daleko víc začala bavit, samozřejmě, kuchyň, vole, ve věži. Ano, všechno. Jo. Tady jsou kuchyně úplně... Tady samozřejmě můžeme uzavřít princeznu, ale zatím ji nemáme. Ano, takže... taky nemáme draka, který by ji hlídal, takže má to jako jednu chybu, nebo vlastně dvě, nemáme draka, nemáme princeznu, takže... No to nechoď, to je past, já to vím, to je sasasín. Hej! OK, lidičky, minule jsme teda získali město, jak už jste se dozvěděli, že jo, posledně tady v tomhle minulém dílu. Přesně, kdo neviděl, běžte se podívat. Přesně tak, a tady je naše obyvatelstvo, které vlastně na základě toho, jak my jim budeme moct pomáhat a tady tyhle ty věci, tady třeba máme s ním o 50 prostě relation minus, jo, protože jsme na něho zaútočili v té bitvě, on bude nějaký tam jasný. Další prostě sráč. Tak samozřejmě tím relationem, tak s tím vztahem s těma týpkama, tak potom oni nám tady můžou dávat samozřejmě tady ty lidi na verbování. Na vyšších úrovních, jo? Na vyšších úrovních, přesně tak, tam za chvíli prostě může mít třeba 5-kové. Takže oni si tak. Tě se to odvětší, když prostě pro ně budeš dělat věci. Když pro ně budeš dělat prostě questy, když oni tam nějaký jasný. Budou mít, jo? My tady máme teda nějaké základní věci. Pojďme ale Luke asi možná ze široka, ne? Co patří k té vesnici všechny? Co patří k tomu? K vesnici patří dvě vesničky. Tady třeba u tady toho. Ke městu jsou... patří dvě vesničky. Já jsem se přeřekl jako svňácky teda. Jako musím ano, říct. Ano. Prostě pohoda, dívej se. Máme město Galendo. Já si myslím, že tady tohle je hlavní město provincie Vladianum, jo, nebo respektive ne provincie, jak se to řekne. No, tady to je Vladianské říše. Ano. A tady k naší vesničce patří dokonce 3 vesnice. Bound Villages, když se tady podíváte, tak je Furbeck, Merok a Nogerend, jo, co jsou tady, tady a tady. Co jsou 3 vesnice, které nám, jedna nám generuje olivy, primary production jsou olivy, další nám generuje grepy, což jsou nějaké ovoce. Kde to vidíš? Primary production, tady. Jo, už to vidím. Jo, máš to úplně poslední hned nad těma defendrama a tady potom máš produkci ryby. Jasný, což super. Což je super, protože město potřebuje jíst, že jo? Ano. Prostě město na sebe nevydělá ten prostě příjem, že jo? Jo, super. A my teďka samozřejmě, že jsme na to zaútočili, tak se mění tam nějaké tady tyhle ty věci. Ano, musí si to všechno sednout, že jo? Přesně tak, musí si to sednout, musí prostě ten nový vladař všechno pošefit. A nový vladař přesně. Samozřejmě. A víš, jak si to pošefíš? Nebudeme vraždit, ne, vraždit se nebude, vole. Lepší je s lidima vít, než vole je zabít. Proč jsme tam teda kurva stavili tu šibenici ve prostředku, no? Kde? No, tady. Hele, ten stane. No, nebudeme to rozebírat. Lidičky, každopádně, máme tady vlastně 3 vesnice k hlavnímu městu, které má tady, vidíte, obránců 175. Máme tady prostě naši klasické jak kdyby skupinu a plus garrison, což je jak kdyby skvadra, která ten hrad brání, jo. A potom tady máme další věci, což je tady nahoře. Máme tady tu prosperitu, máme tady milišu, což je jak kdyby prostě, nejsou to vojáci, ale jsou to jak kdyby prostě pomocníci v boji. Jo, potom tady máme loajálnost toho města, když vám to nějak klesne kvůli kultuře, jo, když třeba dobíte tady Azerbajdžán, tady těch, no prostě přišli tady tohle z toho úplně totálně ujetý jazyk teďka, tak samozřejmě oni mají větší postih za tady tu loajalitu, protože mají jinačí kulturu nahoře, vidíš, že tam dává třeba mínus, jo, a potom se to město proti vám může spouřit a tady tak takhle oni žerou psi a mlátí manželky. Většinou se mi to nestalo, protože já prostě, když mě někdo... Co? Teďka mi to normálně došlo. Pokračuju. Samozřejmě garrison, což je jak kdyby posádka města, tak je 110 lidí, činí 110 vojáků. A jídlo tady máme zatím -2, protože musí se to všechno stabilizovat. A security, což je jak kdyby rozbitý hrad a tady všechny tady ty věci prostě okolo, jo. Tady máme hradby level 3 a aby jsem to lidičky nějak prostě dal do nějaké kupy. Taková štábní kultura. Štábní kultuřička. Pojďte tomu štábní kultura, já to budu rozumět. My tady můžeme samozřejmě dát nějakou tu posádku. Ano.
Jo, můžeme tady, tady tohle je naše posádka v tom městě, tady vlevo. My tam můžeme dát jakéhokoliv prostě siege. Pěkně. Komu věříš v podstatě? Komu věříš, že by to prostě tam bránil, tak prostě tam můžeš dát, že jo? Samozřejmě, taky abych nezapomněl, tak tady v království, tak když si dáme vlastně, tady v klanu, a dáme si vlastně fief, což jsou něco jako pozemky, tak tady můžeme zvolit guvernéra tady té provincie, který, když je dobře nějak prostě vylepšený, tak bude mít jistý vliv na tu vesnici, jo? Chápu. Prostě když máš třeba týpka, který je inženýr, tak bude prostě o 20% rychlejší produkce celková v tom městě budov. Chápu. Chápeme. A ještě teda jako otázka taková, ty tady máš 4 nebo 5 bojovníků. Mhm. Jo, žádný není zaměřený na politiku. To nevíme. Já se tady musím někde podívat, ono to tady někde je. Nechtěl jsem tím říct, že když máš jako lidi zaměřený na bojovnost, tak jako nebudou na politiku a zase na politiku nebudou na bojovnost, jo? No jasně. Takže proto... si přece do bitky nevemeš politika, vole. No jasně, ale my teďka máme 5 lidí, později bude moc třeba ani 10. Aha, jasný, chápeš, prostě, chápu. Že si nebudeš nabírat jenom tady ty lumpy, jo, k sobě. Jasný, dobře. Což je docela blbost. Tak, já tady teďka hledám, jak já tady zvolím to... toho guvernéra, toho všechno města. Mi to ukáž a vysvětli mi to jako kozatý blondýně, prostě. Jo, neboj se. Manage Town, ano. Teďka jsme v té správné kolonce, lidičky. My teďka máme tady z tohoto města, se nám celkově generuje 670 peněz, protože to město nemá teďka prosperitu, prostě jsou to úplní somráci. Ale později, jakmile my si tady vylepšíme, tady tohle jsou vlastně vylepšovací budovy, které vy můžete vylepšit až na třetí úroveň, co jsem si všiml. A vlastně na základě toho vy vlastně zlepšujete prosperitu toho města, jak oni jsou spokojení, kolik máme jídla, když nám někdo zničí všechny vesnice, tak to město bude hladovět, nám bude ubírat prostě se loajálnost, jo, jak prostě ti lidi budou spokojení a tak. Jasný. A tady samozřejmě si můžeme vylepšit různé věci, jako je třeba training fields, jo, XP bonus to garrison troops, takže oni budou prostě získávat nějakým stylem víc zkušeností. Jasně, všechno ti něco dává. Tady koukám, že se opravuje dokonce. Ne. To se neopravuje, to se zrovna staví. Completion 24 days se tady dělá nějaký fairground, což dává morálku naší vesnici, nebo respektive tady v podstatě našemu městu, jo. Stejně tak tady je granary, což je jak kdyby větší foodstock prostě pro do toho města, že tam budeš mít větší skladiště na jídlo, workshopy, bonus starým. Něco hammers nebo něco takového, to bude pravděpodobně. Cože co? Workshopy starým. Já asi workshopy starým samozřejmě, ano, to tam nemáme tady, my ještě nejsme na takovém levelu. My máme první město, mně to vůbec nedošlo. Každopádně máme tady milišu, která se prostě bude postupem času verbovat do toho města, jakmile prostě ji vylepšíme. Máme tady Siege Workshop, což dává 50% bonus, jo. Samozřejmě, když na nás budou prostě často útočit, tak se nám ty hradby budou ničit. No a jako takovýhle věci. Owners Influence, forum, prostě to je, představ si, skupinu staříků, vole, kteří prostě tady v tom, jak se tomu říká, tady v tom fórumu, sněmu, přesně tak prostě budou rozhodovat, jo, a nám to bude dávat influence, jo. Teďka, když se tady podíváme, tak máme expected change, tak máme +1, jo, takže nám to prostě tady přidává, z Gallant Buildings nám to dává 2 a Law Speak, tak to je nějaký DAF, tak nám to dává -1 a celkově máme teda +1 za den. Jasný, chápu. Což je úplně prostě super. Zeptám se, tadyhle z toho jsou projekty, to chápu. A co je to Daily Defaults? To jsou něco jako rozkazy v tom městě, prostě když na tebe, když potřebuješ prostě totální armádu nebo něco, tak dáš samozřejmě bonus tu militia, na prosperitu, na settlement morálku, jo. Mm-hmm. Prostě to jsou takový boosty, který prostě si můžeš boostnout, jo. My bychom teďka třeba potřebovali jídlo, jo. Takže já tady mám jídlo a za nějaký čas by se mělo tady tohle změnit prostě do plusu. Jasně. Je dobrý, že to je za nějaký čas, že to není hned, že tu odezvu nemáte. Co přesně tam je tak. Guvernér, že jo, vlevo, co si říká? Guvernér můžeme vybrat a tady to ukazuje ty efekty, jo. Tady to ukazuje tady v tomhle v té nabídce ty efekty. Jestliže tady budeme mít nějakého týpka, který má nějakou specializaci na hrad, nějakého stevarda nebo něco takového, nejlepší je prostě steward, že jo, logicky, protože prostě on se dokáže starat o ten hrad. Třeba nějakého bývalého barona, nebo prostě nějakého lorda, kterého vezmeme do naší skupiny, on se o ten hrad může starat. Samozřejmě. Sebe tam můžeš dát? Myslím si, že nemůžeš, ale někde jsem to měl, možná ve svém království později. Jo, ve svém království později, takže tady máme vlastně toto. Samozřejmě taky záleží, jaký s nima máš vztah s těma svojima bojovníkama, tady máme s Ragnarem třeba -2, protože jsme popravovali sráče, jo, to je Ríšova zásluha, že jo, palec, dej mi. Každopádně... Tady máš vesničky, to se dá přepojit. Tady tohle jsou Bound Villages, to jsou vlastně... Jo, to už jsme se koukali vlastně. Ano, přesně tak. Super. Tak.
Pěkný, tady, co je to blues tady? To jsou rezervy, který má my samozřejmě. My tam můžeme dát 10 000 a zdvojuje ti to rychlost stavení budov. Wow, pěkně. Jo, zrychluje ti to stavení budov. Já bych tady do té vesnice dal někoho. Dal bych tady určitě třeba zmrzlokníra. Ale žádný nemá efekt. Žádný zatím nemá efekt, ale pořád tam bude lepší, když tam budeme mít někoho než nikoho. Jako našeho. Určitě. Prostě nebudou průsery. Přesně tak. Já bych tam dal možná tady Break Skula. Oštěpáka, nebo toho, ten se ti líbí, to ne. Tak dáme tam tady tohoto, dáme tam zmrzlokníra. Dobře. Dáme tam zmrzlokníra, on vidí, že tomu bude velet. Nicméně, další věc, jo, staví se nám tady 24 dní, ještě tady ten fairground, což je docela hodně dlouho, 24 dní ve hře je fakt jako hafec. No a my si tady můžeme samozřejmě dát do fronty, tady tohle je fronta, nebo respektive toho stavení, tak si tady můžeme dát postavit prostě granary, jo. Dáme si tady postavit training fields a dáme si tady postavit workshop, ten ještě vůbec nemáme, jo, tady ty jsou na jedničce. Jasný, jasný. A všechny jdou prostě do trojkovýho levelu, takže. Jsme říkali, že tady nepřijel teď konečně. Přesně tak, dáme tam, dívej se, dáme tam ještě dalších 10 000, ať se to prostě, ono to funguje wow, i bez, ono to funguje i bez nás, to je naše hlavní město, to je naše zdroj příjmu, tady musíme utrácet. To musí, dobře. Dobrý. Potvrdil jsi to teď konce jenom za potvrdil jsem to, potvrdil jsem to, neboj se nic. Takže Manage Town máme asi pravděpodobně vysvětlené, to jste pochopili. Ano. A samozřejmě máme tady i tavernu, tady máme nějakého toho CJ, kterého potom později to můžeme verbovat. A ono, jakmile máte větší a větší popularitu, celkově tady ten influence a tady ty věci, tak samozřejmě do té hospody vám chodí víc a víc lidí. No, protože chtějí vidět Kinga Lukase, ne? Přesně tak, přesně tak. Já třeba, co jsem měl mesečko na svoji kampani, tak jsem tam měl třeba 10 lidí a musel jsem přelupávat 3 stránky, jsem tam měl těch lidí. Takže bylo to docela v pohodě, připojovali se ke mně. A mohl jsem si fakt jako vybrat. Tady vidíš Manage Garrison, jak tady Ulrik Frostbeard to tady bude chránit do posledního dechu. Tady máme Open Stash, což vlastně do toho radu si můžeme schovat nějaké naše suroviny, které nechceme ztratit, nebo je to prostě něco vzácného, jo, my tady nic vzácného nemáme v podstatě. Máme tady nějaké ovce. Tak vlastně nejzácnější věci by si měl nosit u sebe, protože ty je jedinej líbí ochráníš, jo? Samozřejmě, samozřejmě. Hele, já se chci podívat teďka ještě, to je asi všechno tady z tohoto města, že jo, když tak nad tím přemýšlím. Tady můžeme teda ještě měnit tu garrison, to jsem říkal, stež, můžeme jít do dungeonu, můžeme tady vlastně, máme tady vězně, nebo vězenské cely, kde vlastně můžeme uvězňovat svoje lidi, jo, tady prostě máme třeba tu Filenoru, nebo něco takového. Tak tam šoupně ty, co máš u sebe. Ona tam je. A teďka my tady nemáme nikoho, protože já jsem je prodal tomu. Dobře. Já jsem prodal v hospodě. Já bych ji popravil, no to zabírá místo, že nežere moc. Ne, nežere. Každopádně máme tady taky svoji kovárnu, že jo? Mm-hmm. Máme tady svoji kovárnu, kde si můžeme kovat svoje zbraně. To nevím, jestli jsem říkal, možná jo, možná ne. Jo, už jsme to předtím asi říkali určitě. Každopádně, já dokud mám ještě tady staminu, tak si můžeme tady něco pokovat, že jo? Vykováme si tady crude iron. A stejně jak zbraně jako nemůžeme udělat, protože nemáme hardwood, takže to se stává. Dobrý, tak to jsem tak nějak vysvětlil tady všechno okolo. A my se asi pojďme podívat na tradovačku, já si chci podívat, jestli tam týpek nemá nějakou lepší halenku na naše záda, než tady tu Highland Shoulder Fur, nebo něco takového. Mm-hmm. Protože už mě to jako nelíbí se. Už mě to nelíbí se a navíc se to buguje přes ten štít. Sleduji, jak něco koupíš a bude si to bugovat taky. Jo, tady máme. No, to vypadá třeba úplně totálně. To vypadá jak ten gauč. Je, že? Hmm. Jak nám jak když nasedneš vole, do starý korvety, vole. Nevím, jestli zrovna do starý korvety, ale možná k nějaký starý kurvetě spíš. Kurveta! Do obýváku. Ne, dáme si skarfu, ale ona není tak efektivní. Ta beer pelta jako, ona mě štve, že toto. No vrať si to tam šlapče. Já si tam dám zatím gauč, vole, a potom to. Počkej, proč jsem si to. Dal z toho špatný kolonky. No a já snad nám toto. My tady máme nejdražší co? My tady máme tu beer peltu a to je tady ta černá, že? Tu bych tam taky nechal. Já bych tam nechal. Jako ona je úplně nejlepší. Mhm. Můžeme říct, že jsme nabrali tuhle z tu helmu? Já ti to povím. Dáme pánovi, máme za 5 000 tady helmu, za 5 500. Víš, jaký hovno uvidíš přes ty dva otvíráčky tam? No a víš, jak se nebude dýchat, teďka nebudu plivat na lidi. To je to místo roušky. Hochu, lepší rukavice, když to nabral, beru. Víš, proč tam máš ty výřezy na té helmě? No, aby si tak nedal hlavu dolů. Když budeš blíd, abys to přecedil, vole. Ne, no to sice možná. Když budeš tak vařit těstoviny, abys to přecedil. Když budeš potit, vole, v tom kámo, aby se to takhle tam dolů to, jo, to kapalo. Jo, pěkně. Rukavice lepší, pěkně. Jo, všechno je tady jako toto. Takhle tak to máme pošefený, já jsem si dal tu beer peltu, jo, prostě bude se to bugovat, je s tou, to. S tou helmou vypadá kokot. Zbytek prostě prodáme, nebudu se s tím vůbec rád. Dáme pánové, napište nám s vámi do komentářů, chci vás zapojit, jestli se vám ta helba líbí nebo ne. Když se vám bude líbit. Je to fešák. Tak si Lukas nechá. Mně se nelíbí třeba. Mně se taky nelíbí, vole, ale chrání nám to víc obličej.
Tak, získali jsme kupu peněz. A lidičky, pojďme navštívit naše vesnice. Pojďme navštívit naše vesnice, doverbovat si vojáky. Furbek je první. Pojďme si naverbovat naše vojáky, dívej se, když třeba budeme mít jakby s ním nějaký vztah lepší, tak prostě on nám tady může dávat tady tyhle ty Vladian Knighty, což je úplně brutalitka. A to chceme. To chceme, samozřejmě. Tak, teďka si tady naverbujeme. Možná bys mu měl vlez do prdele. To nepůjde, já se tam nevlezu. Hele, tady to tady ho třeba můžem. Naverbujem tyto, naverbujem tady bojovníka a prodáme nějaké rekruty, já dám do pryč. Oni tady ti jezdci jsou stejnak hodně dobří. Tak, koho dáme pryč? Footmeny ne, dáme tady ty rekruty. Tak, jeden, druhý, tak, kecám ještě jeden. Tak, teďka by to mělo být. Výborná práce. Líčky, takže máme svoje hlavní město, které si musíme bránit. Ještě třetí vesnice, Luke, ještě třetí. Ještě třetí. Tu musíme taky, král musí navštívit třetí vesnici. Král musí navštívit, no, no my, my pořád nejsme král, my jsme pořád jenom vázal. Kámo, oni vědí, kdo je jeho král. OK, takže tady máme taky nějaké lidi, že jo. Můžeme samozřejmě tady s nima. Tady ten vlevo, ten vypadá už z profilu jako hrozný čurák. Jo, ale máme s ním relation 0, jo, a tady s ním máme minus 50. S tím no tak nic, to bych popravil za ksich, to bych popravil za minus 50, to bych popravil za co? Za minus 40. Kdo nám bude dodávat vojáky, Ríša? Dáme tam tu holku od nás, ne? Ne, takhle nefunguje. Oh, co se stalo? Někdo tady udělal větší armádu, samozřejmě to si ukážeme taky v nějaké další epizodě, kdy budeme mít víc influenců. Teďka by to chtělo jít zase zpátky bojovat. A vykylit nějaké další sráče. Tady máme lootery. A vzadu 28. Jo, to jsou villageři, to nás nezajímá. Jasný. Dáš Centrops nebo? Jo, dám. Tady samozřejmě oni se můžou rozhodnout, jestli zaplatí za svoje hříchy, nebo respektive. Oni se nás zeptají, jestli se nemůžou k nám přidat a já nechci lupiče u nás jako ve skladře, takže. Nebylo by to dobrý. Ne, nebylo. To nám stejně nedá nic, ale aspoň máme z nich nějaké věci. 3 prisonery za 30. A nějaké další rybičky a takové věci. Tak, podíváme se, kde je King a půjdeme mu pomoct, jo. Tak, traveling to Varengsat, castle to besiege. Tak, kde je tady ten hrad, prosím tě? Vůbec nevidím. Hele, tady je Vrasenkant, nebo něco takového. Tam máme jít. 48 lootrů, hoši, tak vy budete mít sobě dobré věci, pojďme. A vyexpíme si vojáčky, jo. To je místní Robin Boot. Tak, 10 vojáků na vylepšení. A 2,7 reaunu, což je úplně super. Tak, já se chci podívat, kolik nám zbývá do dalšího tieru. No, vlastně. Zbývá nám 46 do dalšího toho. Jsou docela v klidu, yeah. Máme ty villagery. My teďka samozřejmě se tady musíme všímat tady do tady téhle z té oblasti, kde běží ten chat. A kde nás to upozorní, že nám třeba někdo útočí na vesnici, to by nebylo dobrý. Aha. Což by znamenalo, počkej, tady jsem viděl Lorda. Hele. Elbet. Messie Elbet, pojďte na mou hruď, a to je ženská. No tak klidně na hruď můžu. Hele, chci s tebou něco probrat, jak si moc loajálná tady té věci, ono občas je můžeš přesvědčit na svoji stranu. Jasně, dítě. Jakože prostě, že bys jí řekl, no má to zmrzlý rampuchy u nosu, to bych nebral. Hele, prostě jako uvidíme se večer, jo, když to je prostě nějaký tady hroch, vole, jo, z nějaké zoo, tak... tak se neuvidí ve večer. Tak se neuvidí, no právě musíš nalákat. Jo. Tak jo, pojďte za mnou, kluci. Ale budem snížek, jo. Nejezdí tou vodou, zmrznou ti kopita. Ne. O, už je to v prdeli. Už je to v prdeli, to tá je. Ti to uklouzne teďko na kamínka. Tak jo, nazdar, 13 jízdy. Hele, jdeme na most. Nemůžeš, co, blbý. Zkoš na ní ze zora. Tak jo, ještě, a tak. Dobrý, já se tady nerozmáchnu. To byl tvůj. Tak jo, zaútočte, kluci. Pěkně, krásná práce. Tak ten jako... Vůbec nevěděl. Ten jako toho moc neudělal v té bitvě. Jako co si budem, že jo? Tak, já jsem chtěl umýt koně. No, musíte zajet do babky, vole, s koněm. To je pravda. Auta bývají zasraný nejvíc. Ale to je ona. To je ona? Tady ty kuše mi dělají největší problémy. Ty nesekej mě tady. Jak mu podkopnul ty nohy, to se mi líbí. Že prostě tam, kam dáte ránu, že to není jako ve Far Cry, prostě dostaneš kulku do ramene, povážeš si nohu. Však samozřejmě, musí být. Teďka třeba si ano, viděl jsem. Tak jo, pojďme tady zase do nohy. Dobře, musíme trošku níž. Tak, mimochodem krásný dubový les, jako. Jo, musí být. Tak pojď! Hele, to je ona. Za ní, chlapi! Chytej jí, švaštej jí, teda, to jsem nechtěl říct. Je to hroch, ty vole. Jo, to je pravda. Tak pojďte za mnou, kluci. Takhle, Dobrej, ani jsem vás nepotřeboval, jste špatný. Tak, tady máme dalšího jezdce.
pěkně, pěkně. Tomu říkám backflip. Tomu se říká knír střela, tyhle. Výborná práce, enemies are fleeting. Když takhle tak útočíte na armádu a ona se vzdá, tak většinou ty zajatce, kteří tady zbydou, 31 vojáků, tak máme, nebo respektive wounded troops, tak můžete potom nabrat k sobě mezi ty prisonery. Super. Proč tak... prostě říkal, že je hrošice, nebo co jsi říkal? Ona byla tlustá jako? Ne, byla... jako je hnusná. Jak... Jo, hnusná, jo, to je pravda, promiň, omlouvám se. Omlouvám se, já jsem nedával pozor, popraví mi? Ne. Jo! Škaredý lidi, vole. Jo! Na závěr epizodky, pěkně! Na ne, závěr. Ještě není závěr. No to ne, ale na závěr. Na závěr, ale ona nám může utéct. Čestný slovo. Já nevím, jestli neuteče, vole. Dej mi ruku, čestný slovo. Já ji nebudu tady potom hledat, vole, dělej zpátky. Dělej čestný slovo. Seru ti na čestný ne, slovo. Ne, já chci čestný slovo krála. Dělej! Okej, okay, tak pojď, vole. Nazdar, je to kopy, to platí to, jeli jo. To, vole. Jo! Poprava bude. Dneska budeme zabíjet. Těšte se. Dneska budeme zabíjet. Tak, jdeme tady do Vraincastu nebo něco takového. Doufám, že nám fakt neuteče, jo, protože... No to je jedno, slíbil jsi to. Jak se, to jedno, jak se jmenuje? Zapamatuj si její jméno, jo? Jo, dobře. Jmenuje se... Elbet. To je jako moje segra, takže po ně. Elbet? No, jo. Segra se jmenuje Elbet? Ano. Pěkně, vole. Tak, 22 influenců, tady no. Je, hele, Liena. Liena, další do sbírky ženská, ukážem. A tam je 111 vojáků. Mm-hmm. No, tak to budou dvě popravičky dneska, dámy a pánové. Dámy a pánové, máme tady 65 vojáků proti 200. A my jsme na té straně, kde je nás míň, vole. No, docela dobrý, ne? Docela dobrý, nicméně, budou dvě popravy, protože tady je hnusná ne, taky. Ne, to mě nezajímá, já jsem řekl jenom jednu, vole, a na to si už nepodám ruku. Lidičky. Posíláme armádu dopředu, zebereme si k sobě jenom ty nejvěrnější jízdy, pěkný opar je tady, tyvado, mlha je tady jak, úplně jak svině. Dáš jim štíty dopředu? Nedám. Nechám zautočit pěchotu a jakmile pěchota s jejich pěchotou se střetne, ano. Tak zautočím jízdou zezadu. Dobře. Musíme koukat na naši armádu. Lukas to bere takticky tentokrát, což se mi líbí samozřejmě. Samozřejmě, tak jo. Oni už ale vidějí, že jo? Vezmeme si samozřejmě štít, že jo, na tady ten první charge, okolo nich projíždíme. Tak jo, hoši, pojďte. Wow, to byla škodička velká, tady to byla škodička. Tak jo, to byla škoda karok, vole. No to nevím teda. No, takhle se to sekačkuje. Tak jo, hoši. To bude večer mletý. Jdeš do nich, jo? Pěkně, ty krásu, jenom jsi vyhřeznul plotínku, podle mě na závod. Tak jo, tady máme lorda. No a lord! Ne, není. Nebyl? Škoda. Ne. Tak jo, jízda, charge, vole, pojďme. Musíme rozdrtit. Au! Já my potřebujeme válečného koně, tyvade, on prorazí, tyvade, skoro všechno. Dal jsem ten rozkaz, aby útočili. Aby útočili. Já jsem neslyšel, jak zařval, víš totiž. Tak, kdo je tohle? To je nějaký jenom bojovník. Tom! Krásně, jsi tam objel slavom. Jaj! No, a to máš za to, že jsi mi píchnul do koně, kundo. Ne, asi. Vždycky baví, kámo, jak jenom najedu do té skupiny, takhle. Ne, asi. Ale tak, tady vypadal důležitě. Pojďme najít do krále, ale. Chtělo by to, no. Sleduj ten bar jako nahoře, jo. Moc se nám nedaří. Máme slabé jednotky na blízko. Takhle, na baru jsem skončil. Jau, do prdele. Wow, pěkně. Tak, kušírníci, pojď to tady trošku vyčistit od nich. No jo. Oh, kůně ty vole, skoro v kaši. Tak vypadá to, dámy a pánové, možná, že Lukas půjde na blízko v dnešním díle. Což je pro ně dostatečná nevýhoda, protože samozřejmě on chodí jenom na koni. Tak, do bitvy. Tak, musíme dávat bacha, ať nám nesestřelí toho koně. Tak využij. Tak tady nejdem. Tak tady máme posledního. Wow, toho jsme dostali. Tak tady je poslední jezdec, to by mohl být pravděpodobně. Vůdce. Ne, na tebe nejdu, ty vado, ty máš kopíčko. Zprava, Luke, zprava, obejděl zprava. Vidím. A sakra, vole, čísku tam nech. Tak jo, co to je za CJ, jo? Jo. Wow, červený varkoč, ty vole. Jo, Liena, pěkně, je dole. Tak jo, pojďme. My máme poslední jezdectvo, my nemáme už pěchotu na blízko, což je docela bída. Pěkně, krásná práce. Tak jo. Tak, no, bar tak, samozřejmě. Takhle tak na blízko je největší kravina. Pořád dodym! Pěkně, jako tam píchali. No pěkně, ukryl. Bacha! Jo, kůň! Koníček, kůň! Mrtvej! Za chvíli! Ty jsi na zem, viď dneska. Tak jo, tady jsem někde viděl střelce.
Tady jsou, ano. Hey. Wow, a máme koně na zemi, dámy a pánové! Lukas, jde na blízko, štíty a pojďme! Ty vole, tohle to není dobrý. Wow! Dámy a pánové, tady to nevypadá na vyhranou bitvu. Lukas se musí ubránit teďkon proti třem. Přijíždí mu na pomoc jeho věrný bojovník. Asi Frostbeard nebo kdo? Frostbeard jsme nechali ve hradě. To je jedno! Jak je Lukas bojuje, vůbec se toho nebojí. Poslední, wow, ty moje Lukine, utíkej někam, utíkej. Poši za mnou, ke mně. Cover me! Tak jo, potřebujeme pravděpodobně koně. Potřebujeme koně! Království za koně! Kámo, já to říkám, jak kdybych s tebou v té bitvě byl ten tvůj nejvěrnější, vole, kámo. Ne, asi však ty jsi. Opatrně! Ježiš, to jsi hrozně blízko smrti. Aaaaaau! Králi! Ne! Seberu tě! Kurva! Zkusíme ukončit souboj. Ne, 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 nech je, oni to dojedou, ne. 25 bojovníků proti nám, proti 6. Jako to by byla velká náhodička. To se zvládnou, ne? Nevím, já bych dal end battle. Okej. Okay. A zkusíme utéct bitvy, lidičky. Jako tady tohle, to se mi vůbec nelíbí. Možná budeme v zajetíčku. Jo, a máme tady buď dát jednotkám ten. Vyslat je proti. Vyslat je proti. Jasně, jasně. Vy se je prdel? Ne. Co tady je jako Ragavand, vole? Však to je buzeran, už jsme se o tom bavili, vole, normální, vole. Lidičky, dneska budeme v zajetíčku. Budeme v zajetíčku? Protože já tady nemám jinačí na výběr, prostě nemůžeme, kdybychom ustoupili dřív. Co je tak surrender? Surrender, že se vzdáme. Jo. Že se vzdáme. A půjdeme do zajetíčka. Lidičky, jdeme do zajetíčka. Jdeme do zajetíčka, už to nemá cenu. Nemáme skupinu, zebrali nám jídlo, zebrali nám koně. Je to prostě špatný. Mají s náma 35 vojáků, kteří jsou zraněni. Máme tady 3000 nabídku, že můžeme se vyplatit. To je kauce takzvaná v Americe. Pojďme se vyplatit, samozřejmě máme nula jídla, wow. máme nula všeho. A přecenili jsme svoje síly. Přecenili jsme svoje síly, nemáme tak dobrou jízdu, kterou bychom mohli samozřejmě aplikovat. Jo, a já jsem to prostě podcenil a jako porazil nás. Já si říct, každopádně víme, kde se máme poučit do příště, že jo? Přesně tak, přesně tak. Tak, teď je nejdůležitější tady v tomhle tom momentě. Asi dorazit domů, ne? Do hradu. Buď můžeme do hradu dorazit, nebo naverbovat po cestě. My totiž nemáme jídlo ani pro sebe, vole. My tady jako hladovíme. My teďka jsme totální jako žebráci, že? To vydržíš nějakou dobu, ne? Tak, proč tady nemůžu projít, jo? Já musím jít tady. Dobrý, jdeme tak. Do ejakulátu. V ejakulátu určitě budou mít dobrý mlíko. A v tuhle tu chvíli na nás můžou zaútočit i lútři a můžou nás přemoct. To je jako klidně možný. Hele. Takhle počkej, ty nedáš lútry jakože vůbec? No mám 13 lidí, vole. Nebo respektive já mám 0 a proti 13 lidem, vole, no, oni mě můžou kamenovat, vole, v podstatě. Aha. Tak jo, prodáme tady sračky, které tady máme. A viděl bych to, že si tady, toto dáme všechno pryč. Tak, musíme nakoupit koně, aby nám mohli nést tady nějaké věci z inventáře, takže nakoupíme koně, vůbec nehledíme na cenu. Tak, dobrý. Vememe nějaké jednotky, uděláme si teďka kompletní tu jízdu těch vladiánů. Ano, ano. A to vám říkám, samozřejmě ani kompaniéry u sebe nemáme. Musíme se tady podívat do našeho klanu a musíme zjistit, kde je vězní. Tady třeba wow. Máme Prison and Orghal, jo? Prison Orghal, Prison Pravent. Všechno dobijem! Všechno dobijem. Nechcem naši kompaniéru zpátky! Přesně tak, lidičky, každopádně dneska jsme teda byli poprvé poraženi, jo. Co se toho týká, takže prostě jako mazec. Pěkný. To jsem nečekal, ale i takhle se to samozřejmě ta hra může vyvíjet, pokud... Přesně tak, přecenil jsem svoje síly. Tak, koupíme žrádlo, prodáme tady na koně tady nějaké tyto věci. Tak, nakoupili jsme žrádlo, ať máme čím živit naše soldiery. Hnedka ta hra je taková ta jako, řekl bych, jaká noobská jako melodie. Děkuju ti. Hele, i tady tohle se může stát. Já říkám, já si udělám teďka takovou jízdu, že fajn. To svět neviděl. No, tak třeba teďka jsem tady verbnul tyhle hodně lidí. Máme 36 v jedné skvadře z města. Co pohoda. Pěkně. Tak, naverbujem tady úplně všechno. Super. No a viděl bych to. Nemáme tady třeba turnaj? Já bych si chtěl dát turnaj. Já bych potřeboval zvítězit nějaké peníze. Máme tady turnaj, to je kvalitní. Dáme, pojďme se ještě na závěr turnaj. Dáme si turnaj, hele. Tahle stále se ti bude líbit.
Ne, mně se nelíbí moc ty, jako kde nemáš moc vidět očička, já jsem na ty očička. No jo, a teď ti zase nekryje obličej, zlato. Já vím, to jedno, se ani nemáš proč. Tak jo, pojďme si dát turnaj, protože už nic v životě nemá smysl, ty vado, teďka jsme byli poraženi. Se nemáš manželku, takže to jedno. No asi. Tak. Ne, nemusíme být vidět do ksichtu. Ne asi. Zleva bych ho vzal, okay. Už dávno bych ho vzal zleva, ale jsem on tady, on tady se točí, zlatíčko, víš, on jako se tak jako docela jako roztočil, jak to je divoká káča, tak sráči, ty ve. Hele, to je náš bojovník. Mhm, tak to je dobrý, že jde proti tobě, že jo. To je Ulrik, tož to je ve městě, to je guvernér teďka. No asi si ho teď budeš muset stáhnout k sobě, protože budete asi muset vyslat nějakou řadu. Vyřešíme všechno. Řadu svých vojáků, který... Já si udělám hochu kopu armád a to ti říkám, že jako... Ulrika, Ragnara prostě tady povoláme do boje a budeme mít prostě svoji skupinu. Já si, kámo, jako rytíři chvatýho stolu. Jo. Tak, bacha na tady střílačky. Předat bacha. Takhle jako, ťafnout mý podnos sekerou, nebo mečem, nebo co to má. Nebylo by to nic moc, že? Asi ale on má obrněnou bradu. Už bych se nezvedl. Tak, vsadíme, samozřejmě. Pojďme dál. Hele, máme kuši. Oh! Boom, that's the headshot! Oh! Tak už je taková přesnější, ale dlouho se nabíjí. No. Luke, on se bohnul, ty jsi to viděl a ty jsi vytřel. On to chvilku letí. Dobré, má ho. Výborná práce, tak jo, jdeme proti tady nějakému brigandovi, jako poslední souboj. A je to kopíčko. Je to kosička. To je farmářská kosa. To je naše úroveň, který jsme se teďko dostali v farmaření. Jsme takový, ano, farmář, vole, a nemáme ani ženu. Přesně. Tak, toto si dáme na sebe, to bude hodně dobrá přilba. Ok, hoď si to lidičky na sebe. Jako, hodně mi to mrzí. Ale víš co, mě ne, aspoň mi ukážeš taky tu odvrácenou stranu měsíce. Přesně jo? Tak, nemůžeme zase pořád vyhrávat. Přesně, jo, byla by to prostě... nudíčka, pojď, hoď si tu helmu na sebe. Já jsem zvědav, jestli bude lepší. To je otázka. Tak, kde máme? 35-42. Vypadá líp. Vypadá líp, ale je slabší, takže nic. Kurva! Dámy a pánové, vás děkujeme za samozřejmě za zhlídnutí. Držte Lukasovi palce, jestli do příště naverbuje pořádnou armádu, aby se to už nestalo. No, pokusíme se. Musíme nabrat teďka kopii influencu. Mm-hmm. Co se toho týká, kde to máme? Tady máme klan. A chtělo by to nabrat influence na to, aby jsme mohli tier 3, což znamená, že bychom mohli nějakých 75, možná 100 vojáků, nevím teďka přesně kolik to je. A musíme tady nabrat zpátky do naší skvadry naše kompanie, které jsou prostě věznění. Takže... Víme, co budeme dělat v příštím díle. Přesně samozřejmě, dávejte lajky, pište komenty s tou helmou hlavně, jestli se vám líbí nebo určitě, ne. Určitě, určitě. A kdo nemá odběr, dejte odběr, abyste nepřišli o další díly, že? Já, my si dáme sevnisko teď. Ano, já tady jdu teďka ještě prostě zkosit asi tady ty sráče a jako... Okay. Mějte se, dámy a pánové. Zatím zdar. Čau, ahoj.